Dnešním dnem armáda České republiky získává do užívání první dva nové bojové vrtulníky AH-1Z Viper, které pro naše vrtulníkové letectvo představují posun do 21. století. Jde totiž samozřejmě nejenom o technologický pokrok, ale zejména o naši bezpečnost a o naši obranyschopnost. Vrtulník H-1 je výrazný příspěvek do toho a je to velký posun ve schopnostech, ať už se jedná o senzoriku, o palebnou podporu, ale i třeba v oblasti logistiky. Je to prostě velký krok, že díky té situaci se taky daleko rychleji než dříve potřebujeme zbavovat závislosti na technice sovětské provenience. A to souvisí zase s dodávkou H-1. Takže je to velký den pro armádu, já jsem za to nesmírně rád.